Vítám vás u třetího dílu mýho let's play na hru Dishonored 2. Já jsem Jetfix a nacházíme se trošku dál v městě, ne moc, protože se nemůžu tady dostat dál. Tady je strašně moc strážných a všeho. Vůbec nevím, jak to projít dál. Vždycky mě najdou. Teď jsem se to tady trošku obešel, přišel jsem od tamhle tuď. Samozřejmě, jako obvykle, hledáme další amulety. Čekaj, tamhle ten týpek žije, ale... Ježíš, já jsem místo do píči zase. Místo útoku jsem. Se mi teda příliš nepovedlo. Zase. No, máme se ještě co učit, no, nebo já aspoň teda jo, protože sakra. Tak jsem ztratil grip zase, ale nemůžu si to tady uložit. Protože tohle je rozhodně progres. Karnaka has turned away from the Abbey of the Everyman. Those leading this city would gamble with all that we have built, with your very families, if the Abbey is pushed away. Jsem úplně zase neschopný. Ty vole, to snad není možný, to je přesně ono, to je přesně to, o čem jsem mluvil, tady to prostě nedokážu udělat, ani kdybych se posral. Ten týpek na mě vůbec nekoukal, stejně mě viděl. Nevadí. Týpek vůbec neví. To je dobře. No, to musím zase začít asi ukládat po každém frajerovi, který zabijem. Shrines to the outsider could be found across the aisles. Am I being presumptuous? She affected a look of innocence, but beneath it I saw guile. My suspicions arose at once, and I questioned her. Tady se fakt bude hodit to. Já jsem si vzal totiž ušinu runu. A hned jsem si dal ten doubling, o kterém jsem mluvil minule. Everything, wherever they go. For a week, she crept back to that place. And there in the cellar she found purple and red suspended from the walls and a wretched keep trying. Ne, znova, já se to chci totiž naučit, tohleto, to je důležitý. Já se potřebuji naučit, jak to udělat, jestli to mám furt kástit a pak ho jít zabít, anebo jako jestli to má jít. Tuhle abilitu na pětku. Uložit. Pět. Until she confessed to playing alone in an empty woodcarver shop at the edge of town. Each day for a week she crept back to that place. Kdyby mě zajímalo, jak potom vědí ty ostatní, ale nevadí, Domino jsme se naučili, easy. Díky moc.
Tak. Můžeme se navlíknout další simi. Sráč? Aha. No, to je takový... To je takový blbý docela. To si můžu nasadit situačně. Jinak máme jednu. Runu jenom. Já to nevidím. Jo. Runa je jenom jedna. Dobře. Kde máme další runy? 19 metrů, 19 metrů, ale můžu. Když se mi to povede, tak můžu, kámo. Bohužel. Hlavně už jsem vás hodně zabil. Tamhle to je jak daleko? 81 metrů, to je dolů. No a teď je otázka, jak tady dovnitř. Samozřejmě nejedu non-letal, protože tohle je mnohem příjemnější zatím. Zvlášť na první dohrání. No já vím, že jsou tady blízko, no, ale já nevím, jak se tam dostat, jak si. To je ten problém. Budu doufat, že je tam nějaký okno, protože jestli není. Že oni jsou ještě nade mnou. Uložit. Anyone here? Show yourself. Huh? I don't like. Oh, heal, výborně. Typewriter. What? Těžko bych řekl, že tohle bude ten první. Aha, jo, ani... jo. Vím, že tady má být nějaký první trezor a že má mít tohleto číslo do Final Rider, ale to si nemyslím, že je zrovna tohle ten případ. Já myslím, že ten první už jsem dávno minul. Jo, to je si teďkon. Nicméně tady by někde něco mohlo být. Empty bottle mám seru. To je nějaký. Tady někdo chodí, ale moment, moment. Děvko. Jaký deník, co? 17, že by to bylo 0,17, taky možný. Ale to je blbost asi. Kurva, kolik jich tu je? No, nicméně. Runy? Ne! Do prdele! Ach, to musíme nějak otevřít, ten tady. Musí být nějak... Někde tady bude ten kód. Problém je, že on občas bývá úplně blbě, úplně nějak tupě. Posral, zase jsem si vystřelil šipku, aniž jsem musel. No, těžko to bude 0,17, takže to zkusíme, ale... To prostě... Děvko zasraná. Mě zabili, jo?
Teď mám životy! Ty vole! Doufám, že jsem si to uložil někde. Anybody? Oh, don't make me search the whole thing. Hey, you. This keep trying. I smell heresy to you. Let's see what you got. For the Abbey. I'll feed you to the house. Proč jsem to tak posral teďkon? Předtím to bylo lepší. Anybody? Don't make me search the whole place. I don't have time for that. I wonder what I'm dealing with. Anyone? Ne. No tak, kde je to heslo posraný? Hello? Vice overseer Liam Byrne. Vyto fajn, já můžu vzít obraz. Co to kurně? No tak, tady něco musí někde být. Moment. Nevím, stalo se nic. Do prdele. Not brothers. That's what I should have said. Now I feel remorse. For even the lowliest labor that is rigorous, squeezes kurva, the kurva, muscle kurva, of a sponge, rinsing impurities from the mind and body. Something is amiss. Some heathen grown bold by these times. I shall not abide the footfall of a man. Musím zkusit to těch 0,17, takže to pak musím ještě zkusit. Littering thing. That's all it was. A strip of bottle. Hey, you! Yet it caught my eye. Creature of the void! Why be tempted by such gilded nothings? You are so dead. Surrender and die! What's happening? Okno. No, jdeme zkusit těch 17. Finally snad. Kurňa. Vzít nemůžu. To vůbec nezajímá, ale tohle to no. To je ten problém. Že tohle vůbec nepotřebuju, já potřebuju. To jsem si dělat neměl, kurva. To někoho přiláká. No, ale tohle je paráda.
Surprise, motherfucker! Loot. Where is it? Oh! Kate Leech. Uvidíme za chvíli. Ještě. Žádný číslo, ale tam možná je rozepsaný to číslo jakoby. Ne, to tady nebude. To je nějaký úplně divný. Ale. Jej, máme bone charm, výborně, jestli tohle třeba nějaký. Your speed. You take more damage, tak to je na piču, ale tohle to. Už takhle ho dostávám dost, na nějaký rychlý běhání mám už z vysoka, víte co. Stunovací mina, No, na to si nespomenu. Uspávací šipka, hezký. Coiny na ty taky můžu srát, a tady odtud si můžu dostat dál, to je pěkný. No a co dál? Furt, ještě jsem nenašel žádný ten kód, no, tady je ještě patro. Ty kráso. Musím říct, že možnosti jsou tady ještě rozšířenější než víc než v jedničce, což je teda něco, což jako není špatný. Ovšem, na druhou stranu vidíte, jak tady už 17 minut bloudím, snažím se hledat něco. A prostě to nejde, no nicméně. Co tu chci pořádně kouknout, co tady je, jestli něco. Kde to jsem? Já jsem nad tím, jasně. Jasně. Tak, tohle bylo úplně komnu. Takže zpátky. To asi nebudeme my, že jo? Mindy Blanchett, ne. Ale aspoň víme, koho hledat. Asi. Byl nějaký zadavatel úkolů určitě. No, ale teda popravdě vůbec jsem nenašel to, co jsem hledal, což je teda pěkně na hovno. Nevěřím, že už jsem to mohl dávno přejít, nebo něco takového. Takže to tady těžko bude mít jen tak vyvěšený. Já vím, že je blízko, no. Umřeli i stejně dokonce. To je fajn. Díky. Tak co tady máme všechno? Nic, jak tak koukám. Náboje máme plný už, finally. Tady nějak nic nevidím, no. Tady asi nic nebude pro mě. Jdem dál. Zatím samozřejmě neděláme žádný úkoly nebo něco, protože já ani nevím, jestli tady nějaký úkol mám. Jo, ten Adermir Institut, no, tam se snažíme jakoby dostat, ale já ani nevím, kde je, takže zatím jenom bloudíme a hledáme runy. No, ale tohle to mi vůbec nepomáhá teda. Tady už asi nevylezu. Takže takhle jo, ale... Jo, vylezu? OK. Ale to by mohl být on, ten institut, co? Kulero, tak asi ne. Vždyť tu nic není! To je useless. Moment, ne. Vůbec nic. Já chci najít tu runu do hajzlu, v tom sejfu. Musíme se vrátit do toho pokoje asi. Tady už nikdo není, už jsme to asi vyřezali dobře.
Ne, jsme moc vysoko ještě. Ještě musíme níž. Kde bys mohl mít uložený číslo k účtu? To je prostě otázka. Chápu, že třeba tohle to není ono. Čísi se mi to nechce, jestli to tam náhodou není, ale být by to tam nemělo, protože to je jenom nějaký jiný psaní. Počkat. Moment. Že by to mohlo být tohle? Nechci. Prázdnu. Ne, kde jsem našel ten... Ježiš, já už ho nemám. New Mission Clue. Jo. No. Dva. Tři. Jedna. Jo! Fucking awesome! Gimme. Máme to. A tím se můžeme vydat dál. I když ono už není moc času, ale ještě něco asi stihneme možná. Ono totiž tady se někam dostat je docela průser. Tady je další runa, 40 metrů, jo? No ale dole, jak se tam mám dostat? Pojďiček. No asi těžko prolezu. Nevím, jak se dostat. I might wind up at the ale house tonight. We should rent another boat sometime soon. That sounds lovely. Welcome to my shop. Have a look around. Sorry, but that's not an area for customers. Sorry, bro. Metrů. To, jako, to je jako ta runa blízko, jo. 64 metrů, sakra. To nebude, nemůže být tak jednoduchý, takže čekám tady nějaký problém. A ne krysy, sakra. A nikdo to nehlídá, jako jo, aha, Proč vždycky? Welcome to Winslow Safes. Feel free to have a look around. Tak mám asi tohle to ukrást. Co na přečtení nebylo by? Bylo asi moc jednoduchý, že?
nějaký klíč k apartmánu, teď jde o to, k jakýmu a kde. This must be the alchemist's apartment. Alexandria Hypatia. Jsem měl postarat nějak o ty kytky, když už o tom mluvil, co? Ale... mám strach tady docela. Máme se. Prej ne. Who's killed more in Karnak or Madame Bloodfly? You or me? My ho prostě sprostě obíráme. Šipky do kuše, konečně. Konečně nějaký další. Tyvole, tohle bych tu nechal, tyvole. Fuj. No, nicméně to jsme vůbec nic nevyřešili. What's going on at Addermeyer? What's the Duke's interest and how is it connected to Delilah? Já to nevím. Nicméně... velice nezajímavý apartment, protože kurva, tady není vůbec nic. To asi není žádná myšlenku, ne. To není. Ale to vypadá, jak kdybych se tady odsaď měl úplně někam dostat. Co? More Grand Guard soldiers. Lapdogs for the Duke. Addermeyer Station. This should take me out to the Institute. No, to asi ne... no jo? No je to nějaká místnost. Jestli nejsem úplně slepej, tak je tam nějaká místnost. Jo, to je asi za oknem. OK. Ale tady by mohla být nějaká tajná místnost, jenže já prostě netuším. Takovýto prohledávání není vůbec pro mě. Nevím, fakt nevím, co dál tady. Co jsem tu měl zjistit a tak. Jasně, v pohodě všechno, ale jinak... jinak asi nic, no. Tady už asi taky nic, ne. No, tak já myslím, aha.
Počkat, ještě tady rychle zkouknem. Ne, no tak já myslím, že tady to asi ukončíme po tomhle průzkumu. Protože když se takhle rozlínu, tak už jich zase až tolik není tady. Už jsme toho, teď jsme toho nazbírali fakt hodně, kdyby tam nebyl ten posraný a debilní trezor, tak máme další, že já prostě nevím, jak se do toho trezoru dostat. To musíme najít taky místo, kudy vylézt zpátky. Nicméně tohle je prostě hodně hovnu. Prostě nevím. Ale tady někde musí být nápověda na to. A nebo se to otevře později, no, jedno z toho. OK, tak jsme to právě našli. Protože proč ne? Tada! Nakonec jsme uspěli ještě. To je emo, to je v pohodě. O, 150, nepotřebujeme. Nicméně máme nový bone. No, to je takový dobrý, ale zatím jsem nic nehodil a ani házet zatím nebudu. Takže jo, tady to asi ukončíme. Našli jsme toho podle mě docela dost jako. Našli jsme toho dost, čeho bychom mohli využít. Máme nějaký runy, máme už ten link a tak, a máme tady hodně těch srdcí sice, ale ty se ještě koukneme příště a uvidíme, no. Nejhorší je, že my máme jediný úkol, dostat se do toho institutu a po cestě jsem nenašel žádný jakoby vedlejší úkol nebo tak. Já jsem sem přišel ale úplně jinudy, protože to není možný. No nicméně, díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho. Počkat. Wow, to je hustý. Tam vás přímo vybízejí, abyste to otevřeli, ok. No nicméně teda, díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu, strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte všechny můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště, mějte se, čau.